Hostem dnešního Live Sport Daily je bývalý výborný skokan, stříbrný a bronzový medailista z mistrovství světa z Obrzdorfu a také vítěz prestižního turné čtyřmůstku a světového poháru v sezóně 2005-2006 Jakub Janda. Jakube, díky, že jste přijal naše pozvání. Dobrý den. Hezký dobrý den a já děkuji za pozvání. A připomněla jsem vaše úspěchy, jak těžko se kdysi elitnímu skokanovi na lyžích dívá na to, kam se za ty roky český skok na lyžích dostal. A musím říct tomu jednu věc, že byl jsem i já tady to součástí, protože pět let jsem dělal předsedů seku skoku. Náš, náš, skok dostal se vlastně do těch nejnižších příček a samozřejmě všichni pracují na tom, abychom znovu vyletěli nahoru. Není to, není to jednoduché a my to roky opakujeme, všichni říkají, že se na to vymlouváme, ale bohužel my jsme tady 30 let zanedbali nějaké naší sportovní infrastruktury, nemáme kde trénovat. Někdo řekne, že to je sport pro pár lidí. Ano, možná to je sport pro pár, pro pár lidí, ale byl to výsostný sport, který ty výsledky dělal. A pokud ta infrastruktura bude, tak budou i ti mladí skokany, ty, ty mladé naděje. A další věc, co se tu stala, bohužel, propásli jsme tady nějaké dvě generace, takže teďka budeme muset chvíli čekat, než nám ty generace dorostou, ale musím říct, že je to na dobré cestě. My se ke všem těm aspektům, které jste zmínil, dostaneme v průběhu toho rozhovoru. Když jste zmiňoval vaše angažmá. V úseku skoku. Pět let tedy jste byl předsedou Skokánského úseku. Předpokládám, že tam člověk jde s nějakými ideály a že to celé někam posune. Když jste odcházelo loni, jaký jste z toho měl pocit? Pocity byly smíšené. No, pro mě, jako co bylo důležité, že úsek jsem předal v černých číslech, že tam nebyl žádný dluh. To bylo důležité, protože těch peněz opravdu, když jsme nastupovali, tam moc nebylo. Dá se říct, že to bylo v červených číslech. To se nám podařilo, to se nám podařilo tady tuto finanční situaci nějak stabilizovat, ale samozřejmě myslel jsem si, že ten skok posuneme úplně někde jinde, na jinou úroveň. Bohužel, bohužel se nám to Nepovedlo, myslel jsem, že když ten sport je, jak to říct, slušně na tom tak špatně, mm. takže všichni potáhnout za jeden pro vás, abychom došli společného cíle, to se bohužel v tomto sportu nedělo. Věřím, že novému vedení se tady toto podaří. Když jste mluvil o té finanční situaci, vím, že loni jste scháněl poměrně vehementně 3 miliony korun, a že jste říkal, že pokud se nepodaří sehnat, že českému skoku lyžích hrozí krach. Předpokládám, že tím, že zatím krach nenastal, tak se ty peníze nakonec sehnat podařilo. Víte, v jaké finanční situaci je Český skok na ližích letos? V dubnu nastoupilo nové vedení. V jaké finanční situaci jsou, kolik utratili za léto, a kolik mají na zimní přípravu. To opravdu nevím, nejsem členem rady úseku skoku, takže do finančních záležitostí nevidím. Jsem pořád členem hmm. svazu lyžařů. Vy jste vlastně už v začátku zmiňoval ty čtyři základní pilíře, které vlastně nejsou důležité jenom pro skok na lyžích, ale obecně pro všechna sportová, sportovní odvětví. Základna zázemí potřebné pro tu sportovní přípravu, trenéři a logicky peníze. Dá se alespoň na některém z těchto pilířů stavět? Nebo jsou všechny, tak říkajíc, na zhroucení? E, myslíte ve skoku na lyžích? Mm -hmm. Teďka nebavíme o sportu. Myslím, to, myslím to se rád, že se vracíme ke skoku na ližích. Samozřejmě dá se, dá se stavět, ta základna není špatná, máme spoustu malých dětí, spoustu talentů, já pravidelně jezdím na závody, dívat se na dětské závody, hlavně u nás, co se týká kolem Frenštátu, pod Radoštěm, v Rožnově teďka vlastně byl poslední závod, takový sranda závod, na kterém já jsem si skočil před, myslím, že čtyřmi lety, nedopadlo to moc dobře, takže už mi letos teda nepřemluvili, skáče můj syn, takže já o ty skoky mám pořád zájem a i když je nové vedení úseku skoku, tak snažím se s klukama komunikovat a samozřejmě snažím se jim i pomáhat. Mají o to zájem? E, mají o to zájem, jsou komunikativní, jsme ve spojení a e, samozřejmě já se hlavně snažím tady do toho sportu sehnat peníze. Všichni trenéři, kteří se vystřídali u reprezentace, se shodli na tom, že velkým problémem je právě to chybějící zázemí, že nemáme odpovídající tréninkové centrum. Ostatně vlastně zimní přípravu můžou skokani absolvovat pouze v Harachově, a to jenom, když to sněhové podmínky dovolí, a ani tam to není ideální. Jak zásadní by to bylo pro rozvoj českého skoku, kdyby se podařilo alespoň jedno tréninkové centrum v zemi dát do, dohromady? Já bych byl rád, kdyby se podařili dvě tréninková centra, jednu na Moravě a jedno v Čechách. Protože, to chápu, to by bylo ideální, samozřejmě. I když, i když se říká, že ti kluci z Moravy to mají daleko jednodušší, protože kousek za a má, máme Vyslu a Štírk, hmm. ale je to pořád 80 km nebo 100 km dojíždění, což taky není. Dobré, kdyby se tady toto podařilo udělat Harachov v Národní sportovní centrum a na té Moravě se podařil vlastně spravit Frenštát, tak ty vyhlídka do budoucna by byly daleko lepší. Opravdu ta základna nám chybí. Jo. Ale já tady nechci brečet jenom nad sportem skoku na ležích. Tady vlastně, co se týká sportovní infrastruktury, tak já jsem si někdy předloní nebo dva roky zpátky nechával zpracovat, jaký máme dluh vůči sportovní infrastruktury.

teď se nám hnuli ceny, jako dneska to bude třeba ke 300 miliardám, takže nejen skoky na ale i ostatní sporty určitě se tady s tím potýkají. A tahle částka zahrnuje třeba taky bějící sportoviště pro tu přípravu, ta, která třeba byla slibovaná těm konkrétním sportovním odvětvím, nebo co se do té částky všechno počítá? Počítá se, počítá se do toho všechno, protože ty sportoviště jsou, ale potřebovalo by nějakou po 30, 40, 50 letech nějakou rekonstrukci a tak dále. Dneska vlastně ten sport se nám pohl úplně někde jinde je na úplně jináčí úrovni. Já, když si to pamatuju, v jakých podmínkách jsem trénoval já, když jsme chodili vlastně do posilovny, jako dneska by do toho jako nikdo nevlezl, jo. Takže samozřejmě ta doba je jinde. Já nechci říct, že dneska ty děti a sportovci jsou jako víc rozmazlenější než my. Je to prostě s dobou. Jde to ku předu a tak, jak jde každý sport ku předu, nejen skoky na ležích, automobily, sport, tam to asi vidíme nejvíce, jako tady tyto posuny, všechno jde ku předu a k tomu je třeba vytvářet i ty podmínky a v tom jsme trošku tu dobu ve sportu zaspali. Není to ale začarovaný kruh, protože ono je logické, že odchází sponzoři od sportovního odvětví, kterému se nedaří. Je logické, že stát do toho nechce pumpovat peníze. Dá se vlastně na něčem stavět bez toho vloudného výsledku, který by Český skok za poslední roky přinesl, protože těžko může čekat, že dostane z Brusunové tréninkové centrum, když nic zatím poslední roky za sebou nemá co se úspěchů, medailových úspěchů týče, úspěchů na velkých akcích a vlastně ani ve světovém poháru. Ano, toto, toto je velký problém, ale jak už jsem řekl, čekáme, až nám tady doroste další generace, já věřím, že se to podaří během pár let a že, že ten skok na ližích tady udržíme a poté, jestli v tom světovém poháru bude zpátky matura, janda, tak, tak, to, bude, tak to bude skvělé. Samozřejmě spousta spousta dětí od bývalých skokanů skáče, takže ty talenti opravdu jsou jo? a až vemte si třeba skok na ližích v Polsku, přelom tisíciletí, hmm. Jo, tam to bylo úplně na zroucení. Jo, tam vlastně nefungovalo vůbec nic a přišel Adam přišel Maleš a pobláznil, pobláznil celé Polsko a na tom, na tom vlastně postavili. Mají tam čtyři nebo pět tréninkových center, mají tam další výhodu, mají ministerstvo teda sportu. Jo, to je jako velká polská výhoda. My máme a národní sportovní my máme agenturu, národní kterou sportovní agenturu A já věřím, že jednou budeme mít i to ministerstvo sportu, za které já hrozně bojuji. Ale tak jak, tak, jak to vlastně bylo, tak, jak to bylo vlastně v tom Polsku, tak věřím, že toto se podaří i u nás. Bohužel nepodařilo se to v roce 2006, kdy ty výsledky byly. I e, když jsem byl světová jednička, tak tady se to pak tady tak jako rozhádalo, jandy s tým a tak dále. Mm. Uh, kdybych řekl, bylo to, byly to nesmyslné, nesmyslné informace vůbec, tak to nebylo, ale to je jedno, k tomu už se nechci vracet. Hmm. Jo? A nepodařilo to v roce 26. a věřím, že tady přijde nějaký uh, nový talent, a který to Česko poblázní a začne se opravdu na tom pracovat, anebo uh, dokážeme tady vytvořit nebo založit ministerstvo sportu a na ten sport bude úplně jiný náhled a tomu sportu se budeme věnovat úplně jinak. A neříkám, že Národní sportovní agentura je špatně, jo? samozřejmě já tomu fan fandím tady tomu projektu, ale prostě ministerstvo je ministerstvo. Jenže ono letos naznačuje, že ani teď ta situace ve svazu a konkrétně v úseku skoku na lyžích není úplně ideální. Vy jste naznačoval vlastně, jak to vypadalo za vás, když jste se stal vítězem Světového poháru, následně odchod vašeho klíčového kouče Vasy Bajce, kterou jste pak povolal zpátky, když jste byl předsedou toho úseku skoku. No i teď vlastně Roman Koudelka se připravuje mimo reprezentaci, Filip Sakala, který je teď předsedou, nebo respektive sportovním manažerem na úseku Skoku, tak se také, než pověsil lyže na ten pověstný hřebík, připravoval mimo reprezentaci. Není tohle ten zásadní problém, že nejenom, že nemáme zázemí, ale že máme dlouhodobě rozhádaný lyžařský svaz, úsek Skoku, ve kterém se vlastně ani ty naše talenty připravovat nechtějí? Tak já nemůžu přesním. Roman Koudelka se mimo reprezentaci nepřipravuje. Ale to je jeho návrat do reprezentace, protože to není poslední jeho, dva to, roky stál to tak trošku nej, mimo svaz. Dá se říct, že Roman měl trošku jinaké podmínky. Měl vysostné postavení v té reprezentaci a vlastně dá se říct, že to, co si řekl, to měl a tak se připravoval. Možná to tenkrát byla chyba, to se stalo za ještě zabývalého vedení a... Pod koučem Ričí Šalertem, že tyto podmínky se opravdu zvolnily. Já jsem byl zastáncem toho, že kluci by měli trénovat dohromady, měl by, měl by to být jeden tým. Bohužel se to nepodařilo naposledy příchodem Vasy Bajce, u kterého jsem si říkal, že konečně tady toto srovná. Asi jsem taky trošku zaspal dobu, že ta doba je někde jinde a že ti kluci jsou daleko větší individual, individuality, mm -hmm. pardon, než jsme byli my, protože nám co řekli, to jsme udělali. Dneska s vámi ti kluci bohužel mm -hmm. diskutují, jo. Ale je to tou dobou a já to nikomu nezazlívám. Za Vasilou Bajcem se vrátil i Jan Matura, který působil v Kanadě, tak mu přišel dělat asistenta. Ale obecně, když se podíváme na tu vaši gardu, tak u českého skoku málo kdo vydržel. V té trenérské pozici byl tu David Jeroutek, ale teď je taky pryč. U Italů Michal Doležal dělá asistenta u německé reprezentace. Než se dostanu k tomu, proč odsud odchází vlastně tihle trenéři a proč tady nechtějí trénovat, nebyla by cesta posílat ty mladé talenty právě do těch tréninkových center v Německu, v Itálii, když tam máme naše kouče? <laughs> Cesta by to asi byla, ale není to tak jednoduché, protože každý, každý stát každý tým si chrání nějaké své know-how, mm. to si řekněme jako na rovinu, aby nám ho pouštěli tady toto se asi nestane. I když je tady nabídka teďka z Rakouska, ale na to musí přistoupit nové vedení úseku, že vlastně, že kluci by se mohli připravit z Rakousku, nebo byly by nějaké rozbory, nějaké konzultace s rakouskými trenéry, což já vidím jako velkou pomoc, ale říkám, toto je na novém vedení úseku. Co se týká odchodu trenéru do zahraničí, bohužel je to tak, je to tak, ale taky ti kluci musí živit své rodiny a když vám zahraničí nabídnou dvakrát, třikrát nebo pětkrát víc než tady, tak, tak asi jiná, jiná možnost není. No, takže já se jako klukům nedivím, ale zase kluci tam pozbírají zkušenosti a jednoho dne se třeba vrátí a náš skok na lžích vyletí nahoru. Vy jste usiloval třeba o návrat Michala Doležela, protože ten poté, co neúplně odpovídajícím způsobem s ohledem na to, jaké tam měl úspěchy, skončil u polské reprezentace, tak než dostal nabídku od Štefana Hongachra, aby musel dělat asistenta do Německa, tak chvíli asi přemýšlel, co se sebou bude dál. Vy jste tehdy byl šéfem úseku skoku, zkoušel jste ho oslovit? Uh... Bavil se se s ním o tom, ale on čekal opravdu na tu nabídku od Štefana Honkachra, protože tam bylo asi, nevím, na 95% jisté, že, že Štefan Honkachr si ho stáhne sebou do německého týmu. Samozřejmě Němci jsou trošku nacionalisti, když to řeknu, když to řeknu. Takhle, takže bylo to bylo to asi trošku těžké dostat Čecha k německému manšaftu, ale zase Štefan Holger je taky Rakušák, jo? takže už tady tím se museli trošku sklonit, asi tak díky tomu to prošlo. Je to alespoň pro vás takové lehké zadosti učinění, když vidíte, jak se té vaší gardě, tomu vašemu týmu, se kterým jste prostě v těch letech 2000-2005, Sbírali ty medailové, nebo respektive vy jste sbíral medailové úspěchy, ale ten zbytek vám velmi důstojně kryl záda. A vlastně i na, té týmové, na ty týmové závody máme hezké vzpomínky a byly tam některé moc pěkné výsledky. S ohledem na to, co vidíme teď, tak to samozřejmě bylo naprosto jako něco nepředstavitelného, že se takhle vysokočeský skok může dostat. A když vidíte ta zahraniční angažmá těchhle kluků, a u velmi dobrých týmů je to takové zadosti učinění, alespoň v tomhle ohledu, nebo vás to spíš trápí, že jsme to nedokázali zužitkovat a nemáme tyhle všechny dobré trenéry tady a nemůžeme na nich stavět? Toto mě mrzí, že tito trenéři nejsou tady. Jako na druhou stranu, se když vidíte kluky, se kterými jsem skákal a jsou na těchto pozicích, trénují v zahraničí, a to spoustě kluků se ani neví. Hradek Židek máme u Polského, vlastně taky u Polského manžátu UBčka. Mm -hmm. Hrozně, hrozně, dlouhou dobu. Takže je to potěšující, že opravdu, že ta česká škola jde dál. Bohužel to, co mě mrzí, že nejde u nás. Ale jak už jsem říkal, já věřím, že jednoho dne ti kluci se opravdu vrátí a, a ten skok česky narovnají. Když jsem zmiňovala ty poslední úspěchy vašeho týmu, je třeba ve složení Jan Matura, Jan Mazoch, Michal Doležal a vy tedy, tehdy byl hlavním trenérem Vasia Bajc, on pro seznam zprávy zavzpomínal na důvody svého konce u české reprezentace v té době. A teď si ho dovolím odcitovat. Nefungovalo to správně dopředu, netáhli za jeden pro vás jako jeden tým, vstupovala do toho politika partikulární zájmy. A to se projevuje i dnes, kdy na tom nejste dobře u nás. Ve Slovinsku máme systém od klubu směrem nahoru, je to dobře pro a funguje to, každý klub má své zázemí, jako národní centra máme planici a krány. A Vasia, už jsem říkala, byl pro vás klíčový kouč, tohle byste podepsal, tahle jeho slova. Tohle bych podepsal do posledního, do posledního písmena. No, bohužel, tak to tady bylo, a možná to dneska ještě trošku trošku je, to je to, co jsem se tady snažil narovnat vlastně s celou, s celou radou úseků skoku. Nepodařilo se nám to. Jo, teď, je tam, teď je tam nová mladá krev. Vím, že kluci se snaží a snad tady tento systém, co tady byl, podaří se jim změnit čí partikulární zájmy vstupují do českého skoku na lyžích? Jaká politika vstupuje do skoku na lyžích? Tak je tu taková nevraživost asi mezi, mezi, kluby, že ty kluby si neuvědomují, jak jsem říkal, že by měli táhnout za jeden pro vás, protože je pěkné, že my vyhráváme všechny žákovské a dá se říct i dorostanecké soutěže ve světě, ale pak nemáme ten přechod do toho, do toho dospěláckého věku, jestli to můžu Takhle, takhle nazvat. Když si vezmu třeba norský příklad, to by se asi u nás nikdy neujalo, tak tam vlastně děti do 13 let nezávodí nebo do 14 let tím sportem se baví a pak začnou závodit. A my vlastně od malička už ty děti ždíme k co nejlepším výkonům. Tady se plácáme po ramenou, měli jsme juniorské mistry světa, máme mistry světa žáků, ale bohužel. Mistra světa ve skoku na lyžích máme naposledy, snad je uh, Jirku Parmu a Jardu Sakalu, který byl vlastně mistr světa v letech. Já jsem byl poslední medailistou. A toto jsme nikdy, tady tyto mladé talenty, nedokázali přetavit, aby to pokračování a přechod dál do té seniorské reprezentace pokračoval v tom trendu, jak byl nastavený. A vlastně olympijského vítěze Jiřího Rašku a z Grenoblu 68. Jiří. Ano, přesně. tak. A... Když jsme zmiňovali různé, různá trenérská jména, která se vystřídala za poslední roky u české reprezentace, jako by se hledal spasitel pro český skok. Vasya Bajc, vy jste zmiňoval Richarda Šalerta, a pak přišel David Jeroutek a jeho asistenta dělal Tom Hájek. A v roce 2021 jste tedy přivedl zpátky Vasu Bajce jak velkou trpělivost má vlastně Český lyžařský svaz s trenéry. Jak velký mandát a prostor jim dává tady skutečně na nějakou razantní změnu? Tak asi tu změnu by, měl, by měla dělat ta rada. Samozřejmě, co se týká asi bajce, ten měl úplně volnou ruku. Co si řekl, to měl, to se snažil udělat. Věděli jsme, že tady nemáme zázemí, tak společně s Duklou, která nám teda hodně pomáhá ve na liží. Dukly nebyly, tak, tak nevím, kde by skoky byly. To, to, řeknu zcela na rovinu. Takže měl úplně volnou ruku a vymysleli jsme systém, že si prostě vyberou, že si vyberou nějaké středisko a tam budou trávit celý rok, aby měli teda to zázemí. Vlastně samozřejmě nejblíž mu byla planice, tam je strašně hodně můzku, jak je to tam krásně teďka spravené, Takže mohli tam být, trávili tam, já nevím, byli tam tři týdny, pak týden doma. Věřil jsem, stálo to spoustu peněz, museli jsme na to se opravdu spoustu peněz, poslali jsme je do větrného tunelu. Věřil jsem, že toto půjde tím správným směrem. Bohužel, pak když ty kluky zavřete někde na tři týdny, tak jako taky to špatně snáší. Jo, taky to není dobré a to je to, co nám chybí, to zázemí. Takže co se týká tady těchto volných rukou, Vasia je určitě měl. A myslím si, že i ostatní trenéři je měli. Já jsem se nikdy trenérům do toho nemíchal, jak by měli trénovat. Oni jsou trenéři, oni jsou trenéři, oni by měli vědět, co je pro ty kluky nejlepší, jak by ti kluci měli trénovat, jakou by měli mít techniku. Já jsem byl tady o to, abych na to sehnal ty peníze, na to, co si řeknou. Pojďme se podívat a přesunout do té současnosti, protože na první štaci při dvou závodech ve Finsku se neobjevil ani jeden český skokan, ani v kvalifikaci těch obou závodů. Se zbytkem prý stejně nové vedení počítá do kontinentálního poháru a Fiskapu. On by měl být tedy tím, který bude reprezentovat Česko ve světovém poháru a pravděpodobně zůstane osamocený. Je rozumné v danou chvíli vyklidit pozice ze světového poháru a pokusit se sbírat zkušenosti v nižších soutěžích. Já si umím představit, že to je samozřejmě velmi demotivační, když tam ti skokani přijedou a v té kvalifikaci desetkrát za sebou neuspějí. Nicméně tohle řešení, že vlastně nové vedení přišlo s tím, pojďme zkusit ty nižší soutěže a tam sbírat zkušenosti, to schvalujete, nebo si myslíte, že to není dobře? To schvaluji. Byl to i můj záměr, bohužel, byl jsem byl jsem samotný kůl cool v plotě, dá se říct, chtěl jsem, aby kluci jeli od těch nižších od těch nižších soutěží. Bohužel to se mi nikdy prosadit, i když moje pozice byla velice silná, tak toto se mi prosadit nepodařilo. Jakmile nám nikdo nevěl na Svěťák, tak jsme to schytávali, že Svěťák nejedeme. Dneska na, ten, na tom Svěťáku nikdo nebyl a nevidím jako žádnou reakci, že by to bylo špatně. My jsme to schytávali, jsme opravdu na Svěťák jako jsme to schytávali ze zhora, ze zdola, bombardovali nás a k, asi možná k nějakému uvědomění už došlo. Pokud, pokud ti kluci nejsou schopni bodovat ve světovém poháru, tak by měli jít do kontinentálního poháru. Pokud nejsou schopni bodovat v kontinentálním poháru, tak by měli jít do Fiskapu. To je vlastně, jak dá se říct, třetí liga. A od toho Fiskapu si to postupně vyskákat. Já jsem to zažil v kariéře. Několikrát nešlo mi to na světáků, poslali mi do kontinentálního poháru a já jsem se zpátky do toho světového poháru vrátil. Toto jsem chtěl praktikovat. Bohužel narážel jsem tady, narážel jsem tady na stěny, když mi třeba Roman Koudelka řekl, že on kontinentál nikdy nepojede, protože si na něm nevěří a psychického by to úplně sejmulo. Podařilo se to až Vasovi Bajcovýho do toho kontinentálního poháru dostat, kde pak byl já nevím, čtvrtý, šestý, začal si trošku víc věřit, poslali jsme ho zpátky na světě. Jo. A tak by, to mělo, tak by to mělo být, ale já jsem narážel do že někoho tam poslat musíme, říkám ne, pojedeme kontinentální pohár, nepošleme nikoho, všichni se báli těch reakcí a ty reakce jako nebyli jako nebyly dobré, opravdu, když jsme ten světový pohár nikomu neposlali. Hmm. Dneska nám nikdo neskáká na světovém poháru a vlastně neje se nic. Vím, jak Roman funguje, když začne věřit, tak dá se říct, že je téměř neporazitelný. A to je důležité dostat do tady do té pohody, aby si věřil, že on opravdu na to, aby, neříkám, že světové poháry bude vyhrávat, ale má na desáté, dvacáté 20. úplně bez problému. Tak zažili jsme to a není to tak dávno, kdy prostě byl schopný byl být v desítce. A vlastně ty poslední úspěchy, které Český skok zaznamenal, tak jdou všechny na jeho konto, na ta všechna přední umístění. Když zmiňujeme to, že se třeba větší část toho reprezentačního týmu přesune do kontinentálního poháru nebo do Fiskapu, umím si představit, že ten protiargument, který jste musel slychat, nejenom, že to nevypadá dobře a že to budete schytávat od médií, jak to je to možné, že nemáme žádného skokana na té světové úrovni srovnatelného se špičkou, ale asi taky odejdou sponzoři nebo začnou odcházet. Asi se to promítne i do výdělku těch skokanů, možná i celého týmu. Jak zásadní tohle byl třeba protiargument? Tak do vidělku já bych řekl, že skoky na nejsou jako výdělečný spor. nějaký Já jsem celých pět let tuto funkci dělal zadarmo, neměl jsem proplacen ani jeden cestě. Jo, řeknu vám to zcela na rovinu. Myslím teď do výdělku skokanů jo, spíš. A do výdělku skokanů, tak skokaní jsou vlastně zaměstnanci Dukly Liberec, vlastně potažmo, potažmo, armády a záleží jako na armádě, jestli ona v nich tu budoucnost vidí a, nebo ne a dokud jim dají podepsat smlouvy, vím, že kluci nejsou na plných úvazcích, jsou tam poloviční nebo e, tři úvazky nějak, e, tak to mají. E, takže je to taky, je to taky jako problém i pro ty kluky namotivovat je, jo, ale dneska, když budou opravdu na té úrovni, tak v těch skocích, když budou mezi 30 na světě, dají se vydělat, neříkám, že peníze na zabezpečení, ale na ten život jako docela slušné peníze. A vy jste v jednom rozhovoru, a i dnes jste to zmínil, že máme ty mladíky, třeba i tu vaši nastupující generaci, že tedy máme nějakou základnu, ale že neumíme přetavit ty jejich zkušenosti, které nazbírají v těch mládežnických kategoriích do těch juniorských a pak potažmo seniorských kategorií. Jenže ona řada z těchhle vlastně jmen, na která jsme sázeli a o kterých se jako o talentech mluvilo končí ve velmi mladém věku a Lejsek, Sakala, Polášek v nedávné minulosti uzavřeli kariéru, také Česmír Kožíšek nebo Vojtěch Šturza. Je to ztráta motivace, co ty kluky k tomu vede, nebo možná to, že právě nevidí tu perspektivu pro ten svůj sport? Vy je znáte, s jakými vlastně důvody spojují ten svůj konec kariéry v tom dřívejším věku? Uh... Každý člověk je individualita, takže Samozřejmě. já tady za, ty, za ně nemůžu, vůbec se nemůžu mluvit, jako proč skončili, neviděli nějakou perspektivu, neviděli perspektivu v tom, že asi ten sport bolí, že tomu musíte něco obětovat, opravdu tomu sportu musíte obětovat hodně. Já vlastně, když to vezmu, tak první se to i pohár jsem taky vyhrál v 26 nebo 27 letech. Vydržel jsem to, všichni věděli teda, že to ve mně je, jediný, kdo o tom pochyboval, jsem byl asi já a až vlastně Bajstov opravdu se mě dokázal vykřesat tak bohužel já jsem sázel na Viktora Poláška, že to bude nástupce Romana Koudelky. Viktor tomu obytoval opravdu hodně tu poslední sezónu. Bohužel nevyšlo to. Já, pokud jednou se něco nepodaří a já to hned zabalím, mě to špatně. Jo, pokud je člověk sportovec a něco v životě chce dokázat, tak musí bojovat, i když, i když je nejhůř, i když vlastně plácá se v bahně, nejde to. Já jsem se hodně roků plácal bahně. Jo, kolikrát jsem uvažoval, že skončím, nakonec jsem to vydržel a... To, ještě, že tak. Ještě, že tak, no. A to, ta třešnička na dortu pak přišla. Pak jsem vlastně dlouho skákal i potom, po těch úspěšných sezónách. Nebyly už takové, ale pořád jsem byl na nějaké úrovni a opravdu tam byly stavy, já si pamatuju, myslím, že to byl rok 2012, 2013 sezona, kdy jsem měl tři body ve světovém poháru, byl jsem na 96. místě, skončil jsem, tenkrát jsem teda uvažoval, že skončím a najednou rok na to a skočil jsem na 25. na 25. asi místo ve světovém poháru a jel jsem zase na nějaké úrovni, až, dá se říct, do konce mojí kariéry, byl jsem schopný vždycky bodovat. Bavili jsme se o těch trenérech, kteří postupně přicházely. Ještě jsem nezmínila dvě jména, která teď šéfují českému skoku na lyžích slovinský tandem Gaj Trček a Jure Šinkovec. Vy už jste nestál u jejich výběru, jestli se nepletu. Jaká je to podle vás volba? Jsou to oba mladí uh, tak ty trénéři? vlastně tady do toho, protože uh, vlastně Filip Sakala trénoval, trénoval ve Slovinsku, protože trénoval tam jeho otec uh, Jarda Sakala, takže s klukama se zná, Uh, já se znám Velice dobře s Jurej Šinkovcem. My jsme spolu, my jsme spolu skákali, mm. jsou tady jsou tady historky, <laughs> já nezapomenu, nezapomenu na Obřzdorf, na lety, to je prostě historka, která se mi okamžitě vybaví s Jure Šinkovcem, když Jure Šinkovec tam přátel 200 metrů a chodili za ním všichni Slovinci a říkali, Jure, ty pasy Oreal, takže od té doby, když ho potkám, tak tady to nezmíním. Takže Jureho znám, nechci říct, že dobře, skákali jsme spolu. Jo, na tu úroveň, kde se dneska Jurešinkovec dostal, je to velice dobrý fyzoterapeut, zná tyto problémy, to měli ve Slovensku vždycky nastaveno velice dobře. Bohužel, teďka neznám, nevím opravdu o koho jde, ale skáče i můj synovec, kterého vlastně trénuje a říká, že to je jako skvělý člověk, skvěle si sedí a asi to bude to pravé ořechové, ale to, to nám ukáže až čas široká rodina Jandů a Maturů to snad tady zachrání v České republice ty skoky na ližích. No, to nevím, my se třeba doma o skocích bavit nemůžeme, protože my se okamžitě poháníme. Já mám na to trošku, na dnešní trénování mám trošku jako jináčí názor, já říkám trenérům, do toho vůbec nechci nějak kvidlat, za nás se makalo, dneska je to takový, já nevím, to připadá jako udržovat si. samozřejmě dneska se jde na kvalitu, my jsme tenkrát jako jeli hodně Oni tomu říkají kvantita, za mě to bylo kvalitní, ale já jsem se šel na trénink spotit a natočit na Instagram. <laughs> Ještě se pojďme úplně na závěr zastavit. U těch tvou jmén nebudem rozebírat i konkrétní jména, ale možná spíš tu filozofii, se kterou přišli. Gajtrček řekl, že se tu za dva roky udála spousta chyb a že musí nejdřív začít nějakou ozdravnou kůru. Mluvil o tom, že taková ta první ozdravná kůra zabere dva až tři roky. Ale že je potřeba udělat komplexní změnu i u mládeže. A takže to potrvá ještě déle. A ten jeho časový odhad byl 6 až 8 let. To asi výrazně přesahuje trenérův mandát. Není to trošku alibismus přicházet s tím, že je potřeba tak komplexní změna, když vím, že já u ní pravděpodobně 8 let stát nebudu? No, Teď tak... to možná je pravda. <laughs> um... To nedokážu odhadnout, jak dlouho tady toto může trvat. Samozřejmě ta komplexní změna musí přijít. Už jsme tady o tom mluvili, mm. přetahování mladých kluků do seniorské reprezentaci. Nedaří se nám to. Takže ta změna musí přijít, musí přijít i u té mládeže, abychom tu mládež vlastně nevyždímali. A v 15 dní kluci jsou z toho sporu, tak vyždímají, že třeba možná to je ten důvod, proč nechtějí pokračovat dál. Takže ta změna musí přijít. Jestli to přesáhne, nepřesáhne jeho mandát. Podívejte se na rakouského trenéra vlastně v Norsku, já se teďka rychle na jméno, ten je tam, ten je tam strašně dlouho. Jo, ten je tam snad už přes 10 let a taky se tam pořád drží, i když teďka mají poslední víkendu asi nové trošku jako problémy, ale může tady, když to opravdu půjde a ten skok na ližích půjde nahoru, proč se tady toho člověka zbavovat, i kdyby přišlo nějaké nové vedení. Takže můžete ten jeho mandát být 6, 8, klidně 10 let. Norové jsou v úplně jiné situaci a samozřejmě ta pozice trenéra u norské reprezentace v situaci, kdy se vám tam na špici víceméně střídá několik men, je asi trošku jiná. Je jiná, ale taky na tom norové nebyl jako nejlíp. Já když jsem měl vlastně svoje první světové poháry, to bylo vlastně ještě koncem 90. let, tak norský skok byl taky úplně na ně a taky se z toho dostali, hmm. najeli tam vlastně Miku Kojakovského, který jim to tam vlastně všechno zvedl. Jo, pak u Kojakovského přetáhli zpátky do Finska, tam se mu to třeba nepodařilo. Mm. Tak je to, jak který národ na to reaguje. Třeba my zrovna potřebujeme tady tyto dva Slovince, aby opravdu ten český skok na lyžích nastavili na nějakou notu, která pojede. si naši trenéři jezdili trénovat do Slovinska, a dneska Slovinci jezdí trénovat k nám tak jak vlastně čeští trenéři jezdili trenovat do Polska, tak dneska jsme rádi třeba jako za Polské, polští trenéři byli tady u severské kombinace. Jo. Takže tak ta migrace v těch skocích na nějak funguje a neznamená, že když někdo je z země, které se zrovna nedaří a není na tom, víc Česká republika, tak všude po světě trenéry máme. Tak my teďka hledáme jako někoho, kdo nastaví ten náš systém velice dobře. A on to podepisuje vlastně tyhle vaše slova i Filip Sakala, který říkal, že teď se nepojede úplně na výsledky a že taky nečeká, že slovinští trenéři přijdou a s nimi hned přijdou medailové pozice a nebo dobré výsledky ve světovém poháru, ale že podstatné je připravit tým na olympijské hry v roce 2026. Je reálné, že se do té doby někdo vyloupne, že se za ty tři roky, dva roky těch příprav objeví někdo, kdo bude moct konkurovat na té světové úrovni. Věříte v to? Já v to věřím a reálně to je. Může se to stát příští rok, může se stát za dva roky, může se to stát, stát třeba i tuto sezónu, jako já bych byl za to rád. Samozřejmě ne. Tady je nejdůležitější, tady je jestli, jestli nové vedení úseku, pokud ty výsledky opravdu nebudou, tak budou velké tlaky. Jo? Jak od vás, od novinářů a tak dále, a tak dále. Jo? Po dvou letech, když ty výsledky třeba kdyby nebyly jako mm -hmm. náhodou, já věřím, že budou, tak ty tlaky opravdu budou velké. Budou se jich ptát na otázky. Opravdu to bylo to pravé ořechové. Jo? Když ty výsledky nejsou, věříte v to a přijdou tady do tlaky, a to to musí ustat. To bylo i u nás. Já jsem si věřil, že to přijde, dá se říct, každý den jsem se díval z okna a věřil jsem dneska, je krásně, dneska by to šlo. Nefouká. Nefouká, nefouká. Bohužel nepodařilo se mi to. Neberu to jako nějakou svoji životní prohru, ale je to taková, takový černý puntík v mém životě, protože mi skoky na něco dali a já jsem chtěl něco vrátit. Podařilo se mi to vrátit aspoň v tom, že jsem narovnal tu finanční situaci, ale nepodařilo se mi to vrátit v tom, že bych ty skoky dostal, měl, že bych ty skoky dostal tam, kde kdysi byl. Bohužel, a to mě hrozně mrzí. Teď jste poslancem v poslanecké sněmovně, máte sport stále velmi blízko, protože jste předsedou podvýboru pro sport. Co ze své pozice můžete dělat pro český skok na lyžích? <laughs> Pro český skok na ližích ze své pozice nemůžu dělat vůbec nic, já dělám všechno pro český sport. Mm. Protože tak, tak, jak je na tom skok na ližích v České republice, tak je tady spousta sportů. Jsou sporty, které jsou na tom lépe, jsou sporty, které jsou na tom bohužel hůře. A ze své pozice samozřejmě snažím se pomoct celému českému sportu. Letos se nám třeba podařilo vyjednat, že sportu tak, jak, tak jak se škrtá ve všech rezortech, tak tomu sportu zůstaly stejné peníze. Je to 6,9 miliardy, je to málo. Abych si představil, že ten sport by měl mít, ten sport by měl mít daleko, Víc ale. Nen... Ale hrozily škrty a bylo to docela, škrty. Byla docela reálná hrozba. Ano, byla to reálná, byla to reálná hrozba, ale my bychom opravdu potřebovali nalít do toho sportu ty peníze pro to, jak už jsem tady mluvil, do hlavně do té infrastruktury. Jo, protože pokud my tady nevytvoříme infrastrukturu, nevytvoříme ty stadiony, nespravíme ty stadiony, nepostavíme pár nových hal nebo ty staré haly nespravíme, tak ten sport u nás bude zanikat. Veškerý sport. Moc děkuju, že jste si udělal čas na Live Sport. Daily. mějte se dobře. Naschledanou. Já vám děkuji, bylo to velice příjemné. Pasledno.